Děkuju, to není zač, Báro. Čekaj, někdo zvoní. To je za nějakého hroba, se streamuješ nebo co? Zastreamuješ nebo co? Já nevím, mě tady okolo mě projelo auto, když jsem jel nějaký černý auto, s bouchl výfuk před barákem, na mě zatropili, já jsem tam stál na koníku na rohu a to mě projelo auto. Nedávají to tam, to mají zase, buď to mají parapet, nebo to mají zase zalomený zvony. Nějaký pochodny. Ne, tady někdo je buzdrovo. Já jsem teď přijel, ale byl jsem tam na rohu, že přijdu silnicu na chodníku, to mě padalo černý auto, co na mě zatoval před barákem, mu boku výfuk. Já jsem říkal, že mu to auto snad prosmakám, jestli je chytnu, kdo to tady dělá. To si streamuješ, ne? Tak už jsem zpátky. Tady pár Radko bylo ve zvonku. Jestli sledujete, jestli sledujete ten, kdo tohle dělá, tak jestli nepřijde si mě, jestli tě chytnu nikde. Ti rozbiju držku. Někdo nám nebude ničit zvonek. Nebo si ze mě dělat srandu. Už chytám rapla. Já jsem jako dobrý kluk, ale nechci, aby někdo dělal na schvály mě nebo mý rodině.